Děkuji. Děkuji určitě. Děkuji určitě, dobrý večer. Tak samozřejmě žiju fotbalem, že jo, máme mistrovství světa. Jako je teďko kolem toho celá ta bublina, že to je v tom Kataru. No smrdí to ten Katar, to smrdí už 4 roky, jako protože víme, že je to v nevhodnou dobu, teď uprostřed ligy, na nevhodném místě, je tam vedro dost a tak dále. No ale Katar je jedna z nejbohatších zemí světa. S těma výhradama a výtkama k ním bych byl opatrný, jo, mají naftu a plyn, to jsou věci, které dost potřebujeme, jako. Taky mají slušný aerolinky, takže klid, jako zase ne to. No ale tak už se to stalo, že jo, že to smrdí. Tak víte, on, když má někdo hodně peněz, tak si chce koupit ledacos, ale horší bývá ten druhej, co mu prodává. Ten bývá většinou podezřelý, ale už se to stalo. Je to tak, nechte ten fotbal bejt. No, teďko dneska porazí Saudská Arábie Argentínu. Ne, že bych fandil saudským Arabům, já bych fandil spíš Argentíně, ale je to krásný v tom sportu. Prostě to je nevyspytatelný, ten sport sám o sobě je krásný. Prosím vás, nechte těch 22 lidí s penisama v klidu hrát.